Zimní válka David proti Goliášovi Kapitola 1. Stalinův nátlak Přestože antagonismus mezi Finskem a svazem sovětských socialistických republik kulminuje v roce 1939 do otevřeného válečného střetu, nelze říci, že v snah obou zemí byl prostý napětí za celou dobu společné historie. Ve Finsku však po první světové válce totiž záhy vypuká válka občanská. Zbraně skřížily finské komunistické frakce, podporované materiálně i finančně bloševickým Ruskem. Proti ním stanuli tak řečení konzervativci, kteří v přibližně čtyřměsíčním občanském konfliktu vítězí. V říjnu 1920 ruští bloševici tedy uznávají současný průběh celé finsko-ruské hranice. To však nemělo mít dlouhého trvání. Sovětsko-finský vztah začínal ostře eskalovat od roku 1934. Finsko totiž podepsalo některé dohody s Velkou Británií i Německem a sovětský ministr zahraničí M.M. M. Litvinov téměř obratem varuje prezidenta Kjersti Kalioho, že kdyby snad někdy mělo dojít ke střetu Německa a SSSR, Rudá armáda okamžitě překračí finskou hranici a zemi anektuje, coby zónu předsunuté obrany. Zcela jinou linii vztahu mezi oběmi zeměmi přinesl rok 1939. Ačkoliv se v Berlíně podepsaný pakt na úrovni šéfů v diplomací SSSR zastoupeném VM Molotovem a německé říše reprezentované Joachimem von Ribbentropem, může pro Finsko jevit jako poněkud vedlejším podepsání odstavců především onoho tajného dodatku, mělo pro region dalekosáhlé důsledky. Tento dokument totiž rozděloval budoucí sféru vlivu. Moskvě připadne východní Polsko, dle libosti může zvyšovat vliv na pobaltí některé části Rumunska a právě Finsko. J.V. Stalin si musel být nicméně zcela vědom naprosté dočasnosti soudobé situace i faktu, že nějaká podoba války s německou říší je téměř neodvratná. Do Moskvy mezi tím v září 1939 přicestovala finská delegace Juho Kusty Pásikviho, Šéf diplomacie Molotov finským vyslancům předestřel jednostrané podmínky. Jestliže sovětský vůdce tedy předpokládal pouze dočasný mír s Německem, naprosto před ním musel zabezpečit minimálně dva strategicky důležité přístavy, totiž Leningrad a Murmansk. Stalin předpokládal, že by Finsko mohlo nějakým způsobem německou říši podporovat. SSSR proto od Finska požaduje kompletní odstoupení karelské šíje demontáž místních opevnění a také vzdání se všech ostrovů ve Finském zálivu a dále posunutí hranice mnohem dále na západ. S tím byla též spojena stavba základy na poloostrově Hanko i některé další ústupky. Na severu se Finsko mělo vzdát rybářského ostrova při severním ledovém oceánu. Stalin oplátkou nabízí pouze rozlohou sice násobně větší, ale ekonomicky zcela bezcená území severně od Onižského jezera. Proč bezcená? Karelská šíje byla jednak hustě zalidněným a především hospodářsky velmi ceným regionem. Na tyto podmínky Finsko jednoduše nemohlo přistoupit, než kvůli o výrazném zneschopnění obrany schopnosti své země. Ačkoliv proběhly některé dílčí korekce v dohodách, Moskva je považovala za zcela nedostatečná. 31. října v pořadí už třetí rozhovory končí neúspěchem. Dusné ovzduší ještě navíc komplikuje sověty inscenovaný tzv. Mainlský incident. Operace pod falešnou vlajkou z 26. listopadu měla Finy vynit z dělostřeleckého přepadu sovětské pohraniční vsi Mainila a umožnila tak rudé armádě provést protiofenzivu. Stalinovi přes všechny úskoky a především nátlakovou diplomacii nezbývá, než nasadit armádu a začít ozbrojené řešení finské otázky. 30. listopadu 1939, tedy společnou přes 1300 km dlouhou hranici, překračují čtyři armády z bezmála 400 tisíci muži v první fázi. Letectvo bombarduje Helsinky a začíná tak sovětská agresivní operace, která Moskvě veliká vítězství opravdu nepřinese. Kapitola 2. Rudý gigant. Sovětská rudá armáda byla nepochybně ohromena až děsivě rychlými úspěchy německého Blitzkriegu v Polsku. Sovětská snaha při dobývání svého severozápadního souseda však měla skončit ostudně. Moskva nicméně hodla německý model bleskové války přenést také sem a ve svých podmínkách. Sovětští velitelé neměli ale tušení, co je na druhé straně společné hranice čeká. Autorem útočného plánu byl Kiril Afanasievič Mereckov, armádní velitel druhého stupně velící ohromným silám Leningradského vojenského okruhu. Mereckov byl ovšem katastrofálně neskušeným polním velitelem. Později její rozlícený Stalin nahrazuje SK Timošenkem. Sověti tedy schromáždili k útoku na sousední Finsko v první fáze 450 tisíc mužů rozdělených do čtyř armád. Armády 7., 8., 9. a 14. K tomu je podporovalo více než 1,5 tisíc lehkých tanků T-26, tanků typové řady BT i středních T-28, ale i všelijakých jiných typů. Možné objevení se finského, jinak zoufale slabého letectva mělo neutralizovat přes 700 letounů. Později se ale na frontové linii objevily výrazné posily a do bojů bylo celkově zapojeno až 900 tisíc mužů, 2,5 tisíce tanků a bezmála 3 tisíce sovětských letounů. Technicky vzato, agresor měl mít totální převahu po všech stránkách. Rychlé vítězství tedy bylo otázkou času a do pouhých 12 dnů mělo být Finsko poraženo. Velení Rudé armády ale tak nějak neposkytlo dostatek ručních zbraní a nevybavilo své muže odpovídající zimní výstrojí. Obecně se očekávalo, že při pohledu do tváře Rudého obra Finové raději rychle složí zbraně. Brzy se mělo ukázat, že větší omyl v okolí snad neexistuje. Nemalou zásluhu na příštím kolapsu měly i doznívající čistky důstojnického sboru. Hlavní údernou silou se tedy měla stát sedmá armáda armádního velitele druhého stupně V.J. Jakovleva, která by zautočila proti nepřátelským pozicím právě v prostoru Karelské šíje. Tato formace měla být zřejmě také vůbec nejsilnější. Proti Mannerheimově linii mělo být vršeno devět střeleckých divizí, jeden tankový sbor a tři mechanizované brigády palebnou podporu mu mělo poskytovat až 16 dělostřeleckých pluků a ze vzduchu měli útok zajišťovat dva letecké pluky. Postup sedmé armády měl být opravdu bleskovým. Čtvrtý den od zahájení útoku měli rudí pěšáci dosáhnout města Výpury a 12. dne od zahájení operace měla zavlát rudá vlajka nad Helsinkami. Severní křídlo operace pokrývala 8. armáda generálmajora I.N. Chabadova se dvojím úkolem. Jednak měla severně od Ladošského jezera provést masivní vpád do finského prostoru a dosáhnout měst Tolvajarvy a Kolá. Dodatečně měla dle nastíněného plánu již poměrně snadno proniknout do finského týlu a poskytnout asistenci právě sedmé armádě tou dobou ještě prorážející Mannerheimovo linii. Ovšem zcela zásadní úkol připadal deváté armádě zborového velitele N.P. Duchanova. Jejich pouhých pět střeleckých divizí mělo prý velmi snadno proniknout od jednoho konce země u Soumosalmy ke druhému u Oulu. Pokud by se sousední Švédsko otevřeně rozhodlo zapojit do konfliktu vysláním několika svých divizí, tento manévr by jejich nasazení dost určitě znemožnil. Rozdělením země zásahem Duchanovovi 9. armády by zbylé finské jednotky též nemohly ustoupit na sever a dál pokračovat v efektivní obraně své země. Severní operační prostor byl vyčleněn nejmenším uskupení ze všech sovětských formací. Severní operační prostor byl vyčleněn nejmenšímu seskupení ze všech formací, které jednoduše, rychle a bleskově lámaly finský odpor, totiž 14. armádě generálporučíka poručíka V. A. Frolova s pouhými třemi divizemi, dvěmi střeleckými a jednou horskou. Jí připadl úkol obsazení Petsama, znemožnit Finům získat podporu z některých arktických přístavů, mašírovat rychlým pochodem dál na Rovaniemi a nejlépe schodu toto severské město zabrat. To, co velitel celé operace označil za velmi blízké a rychlé vítězství, se záhy změnilo v sovětskou noční můru. Hrozivá krajina naprosto nevhodná provedení moderní, pohyblivé a rychlé války veškerý sovětský postup naprosto zablokovala. Chyběly sízné silnice, pomalu postupující rudá armáda padá do jedné léčky za druhou, k tomu přibývají bleskové přepady drobných střeleckých jednotek přemístujících se na lyžích. Dále na sověty útočí i menší jednotky zcela odhodlaných obránců do posledního metru využívajících dokonale všech možných a snad i nemožných výhod okolního příšerně nepřehledného terénu. Kapitola třetí. Taktika moty. Třeskutý nepoměr sil za celou dobu trvání tzv. zimní války byl na první pohled naprosto zřejmým. Přeci jen maximálně 320 tisíc narychlo poskládaných a ne zcela adekvátně vycvičených vojáků a zejména pak mobilizovaných branců proti bezmála nejdříve půl milionovému obru v první fáze operace, to už je opravdu hodně znát. Ale počty nebyly to jediné, co finské obránce zdaleka nejvíce trápilo. Armáda, vedená maršálem Karlem Gustafem Mannerheimem, byla slabě vyzbrojená, zbraně byly často zastaralé a velká část vojáků neměla k dispozici vlastně ani uniformy. Místo nich ale byly odiní do hřejivých kožišin a v zimě byly zkrátka ve svém živlu. Palčivý nedostatek těžké techniky, obecně protitankových prostředků a vůbec jakýchkoliv těžkých zbraní však obráncům příliš nepřidával. 32 tanků, 75 letadel a 400 děl nejrůznějších ráží opravdu není mnoho. Finské jednotky byly tedy nucené nasadit taktiku zcela odlišnou. Jestliže neměli šanci sovětského obra porazit napřímo v přímých bojích, museli přijít ke slovu léčky, úskoky a plné zúročení potenciálu své mobility. Pozdější taktika vešla ve známost jako tzv. taktika moty. Sestávala se vlastně ze tří bodů. Přestože se cyklicky opakovaly během jednotlivých střetnutí, Sověti se nebyli schopni na ní adaptovat. Základem budoucího úspěšného přepadu byl průzkum. Vyhledání nepřítele, pozorování a získání všech dostupných informací bylo k provedení příštího útoku zcela zásadní. Finské jednotky velmi často napadaly právě sovětské kolony, bylo tedy naprosto zásadní zjistit její délku, Pozici tanků nebo třeba jen vůbec počet obrněných bojových vozidel v tomto konvoji. Dále průzkumníci zjišťovali předpokládaný počet mužů a směr pochodu konvoje. Jakmile byly tyto informace získány, mohl začít vlastní útok. Jednotky k převadům vyrážely z nástupního prostoru, ve kterém se nejdřív předtím schromáždily. Finové na trase kolony často chystali léčky z naříznutých stromů. Stačilo potom takový strom jednoduše nechat spadnout přes cestu. Sovětská kolona k takové nepříjemné překážce samozřejmě dospěla. Nevyhnutelně se pak musela zastavit. Jenže než si Sověti uvědomí, že jsou vlastně lapení do pasti, na konci kolony padne další strom a čelo konvoje bezvýchodně uvězní v pasti. V okamžiku útočí finští vojáci. Odnikud ze sněhem pokrytých lesů vynořují se mezi hustými stromy, poskytujících zatím dokonalý úkryt. Útok provedly z malé skupinky na lyžích, házející zápalné láhve nebo granáty proti obrněncům. Mezitím další parta napadá čelo, jiná útočí nakonec kolony a menší oddíly zaútočí na střed. Tím došlo k rozdrobení sovětského konvoje a vnesení chaosu mezi rudé vojáky kolony se pak rozpadaly na izolované drobné skupinky bez jednotného velení. Finy právě nazývané moty. Útoky přicházely naprosto nečekaně, náhle a většinou ze všech stran. Protivník tak přišel o jakoukoliv ústupovou trasu a většinou byl lapen v křížové palbě. Finští útočníci nejdříve zlikvidovali radisty nebo jakékoliv spojové prostředky. Tím dostali jistotu, že nepříteli nepřijde pomoc. Poté ničili ještě menší, zpravidla naprosto dezorganizované skupinky, kladoucí chaotický odpor. Rychlá přepadová akce zabrala zpravidla několik okamžiků, maximálně hodin. Cílem bylo protivníka vyřadit, obklíčit a současně demoralizovat. Pokud nebylo osazenstvo kolony pobyto všechno, o zbytek raněných nebo ve zmrzlé pustině osudu ponechaných rudoarmějcům bez map, bez spojení nebo jakékoliv naději na příchod záchrany se posrala příroda. Teplota se velmi často pohybovala klidně i kolem minus 40 stupňů Celzia. Finové totiž při takových přepadech věnovali určitou speciální pozornost polním kuchyním a ničili především je, Přeživší nesměli totiž dostat šanci se ohřát nebo utišit hlad v naději očekávané záchrany. Neustálé útoky, založené skoro až na podstatě partizánské taktiky, výrazně pomáhaly otupit sovětský útok. Zcela nenadálé přepady umožňovaly zničení násobně větší jednotky, než byly právě ty nepočetné finské. Kapitola čtvrtá Slomu Salmy debakl Rudé armády. Od samého začátku střetu postupuje na... Město Suomusalmi, sovětská 163. divize, původně má spolupracovat se 44. mechanizovanou divizí. Ta se ovšem někde Bůh ví kde a Bůh ví proč opozdí. Přes některé obtíže a občasné těžké střety se slabými finskými útvary, později sformovanými do 9. divize plukovníka Hjalmara Fridolfa Silasvua, se přeci jen do opuštěného a zcela zničeného Suomusalmi 7. prosince 1939 sovětská jednotka probíjí. Na rudé vojně ale nečeká nic než totálně zdevastované město, které předtím ustoupivší finští obránci zničili. Nehodlali totiž agresorovi poskytnout další příležitost ke zřízení opěrného bodu. Sovětům se ale příliš dobře dařit nemá. Rudí vojáci však zorganizují vyprošťovací operaci. 163. divize je totiž v rozvalinách Suomu Salmy neustále vystavena občasným útokům, přepadům a právě palbě odstřelovačů. Mimochodem, tohoto střetu se účastnil i legendární finský střelec Simo Hajha, tak tedy pomalu dochází zásoby, munice a všeobecně upadá morálka. 11. prosince navíc Finové podnikají množství útoků přes zamrzlá jezera, což Sověty staví do stavu naprostého úžasu. Protivník totiž vůbec nečekal, že by přes zamrzlou hladinu mohl být veden jakýkoliv útok. Kromě toho, Finové opět ničí veškeré týlové vybavení, nedostatek stravy, chybějící zásoby a upadající morálka se ve 40 stupňových mrazech má brzy stát pro stovky rodoarmějců smrtící pastí. Záhy se však jejich situace má obrátit k lepšímu. Po tzv. rádské silnici postupuje opožděná 44. mechanizovaná divize posílená o 21. tankovou brigádu. Jak ale víme, díky chystaným útokům Moty nemají obrovské počty rudé armády znamenat vůbec nic. Na úzké štěrkové cestě je síla tanků namačkaných do předlouhé kolony vlastně k ničemu. 22. prosince je čelo až 40 km dlouhého konvoje 44. divize napadáno finskými ližaři a téměř zničeno. Další útoky drobných úderných skupinek brzy napadají celý průběh kolony a působí sovětským jednotkám nemalé ztráty zanedlouho se souvislý konvoj 44. divize prakticky rozpadá na jednotlivé segmenty, které nemohly pokračovat v cestě ku předu. Tam byly finové a vlastně ani ustoupit zpět. Tam byly také finští lyžaři. Někde po v lesích a útočící prostě kdykoliv. Jedinou možností tedy bylo vykašlat si na kterýkoliv postup ku předu a pokusit se ubránit svoje vlastní pozice. 28. prosince se finské jednotky v těžkých bojích probíjí do ruin Suomusalmy a ničí poslední části 163. divize rudé armády. 6. ledna 1940 se Sověti pokouší o nekoordinovaný, spíše zoufalý protiútok. 8. ledna je zničena poslední izolovaná kapsa zbývající z celků 44. divize. Mezitím 9. finská pěší divize dál útočí na Suomusalmy. Boje zde trvaly vlastně až do 10. ledna, ale tehdy se bránili již jen opravdu ojedinělé zbytky z obou celků. Střed u tohoto finského městečka je tedy dokonalým příkladem porážky dvou mnohem větších vojenských celků jedinou, ještě ke všemu neúplnou pěší divizí finského vojska. Rozhodné finské vítězství obránci zaplatili pouze téměř tisícovkou padlých. Ovšem Sověti přichází o 18 000 mužů a celé dvě divize. Dokonce zimní války se na větší akce v této oblasti už vlastně nezmohly. Kapitola 5. Moskevský mír. Až v polovině února 1940 se začala frontová situace obracet ve prospěch rudé armády. Teprve tehdy prolomila sovětská vojska hlavní bojovou linii na Karelské ší a maršál Mannenheim nařizuje jednotkám ustupovat na záložní obraná postavení. Sovětům se tedy otevřela cesta k útoku na druhé největší finské město Výpury. Nepoměr sil se prostě dříve či později musel přiklonit na stranu rudé armády. Dlouhodobě prostě nešlo i za použití všelijakých dokonalých přepadových taktik vyčerpávání sovětských kolon agresora brzdit. Alespoň ne do nekonečna. Zároveň se začalo projevovat vyčerpání finských vojsk. Příští jednání o míru se ale hodilo všem zúčastněným stranám. Stalin se obával nevyspytatelného válčení v jarních bažinách, do níž se po odtání sněhu celá bojová linie utápěla. Další výrazný neúspěch si prostě dovolit nemohl. Kromě toho, do února 1940 přichází rudá armáda o naprosto astronomické množství mužů. Pravda, různé prameny udávají různou výši, ale kompromis hovoří o 140 tisících padlých nebo nezvěstných, zničených 1800 tancích a 400 letadel. Finové byli o míru donuceni jednat tlakem okolností. Zvažovaná žádost o intervenci ze strany Francie nebo Spojeného království byla kvůli nesouhlasu k průchodu vojsk přes Norsko a Švédsko náhle neproveditelnou. Kromě toho, jejich vojska byla skutečně velmi vyčerpaná a konečně svůj zájem na příštím příměří nebo uzavření míru měl i Adolf Hitler. Kdyby se do středu vložilo Švédsko, některé kontakty mezi Německou říší a touto skandinávskou zemí na dovoz železné rudy by byly výrazně ohroženy. 12. března 1940 byla v Moskvě podepsána mírová smlouva. Pro znamenala mnohem větší prohru než nabízené sovětské nátlakové podmínky z předešlého roku. Finsko přichází o 11 svého území. Bylo nuceno Svazu sovětských socialistických republik tedy postoupit karalskou šíji s městem Výpury, nyní Vyborg, pohraniční oblast Sala, rybářský poloostrov na dalekém severu a také muselo rozloučit se s přístupem k Ladožskému jezeru. Valná část už tak slabého průmyslu připadá Sovětům, stejně tak zemědělská půda a veškeré finské obyvatelstvo se z těchto oblastí musí vystěhovat. Finsko si ale uchovalo politickou nezávislost. Celá sovětská vojenská ostuda měla ale ještě dalekosáhlejší přesah. Utvrdila Adolfa Hitlera v odhodlání zahájit operaci proti Svazu sovětských socialistických republik. Její provedení je ale už příběhem zase na vyprávění někdy jindy a někdy později.